se vlastně ta šestice, která vydržela až do samého konce, jaké to je absolvovat takovéhle závody, v kolik jste vlastně začali tancovat? Tak my jsme vlastně začali tancovat. Tancovat jsme začali asi 6 hodin, takže absolvovat takovou soutěž je určitě náročné. 4 kola, není to jednoduché. A vlastně všechny přípravy už začaly okolo třeba 10. hodiny dopoledne. Není to, že bychom se připravili třeba za hodinu. Opravdu ty přípravy jsou náročné, česání, malování a potom ještě cesta. Takže... A kolegové tady přijeli třeba z Vídně, takže kluci jeli dlouhou cestu, takže taky to bylo určitě náročné. Za 43 jsme byli v Chrudimi, spinkali jsme 6 hodinek.